a pocházím z Příbrami. Narodil jsem se se 100% oboustrannou ochotou, tudíž součástí mojí osobnosti je taky kochleární implantát, bez kterého bych neslyšel. Studuji na Jihočeské univerzitě v Českých Budějovicích, konkrétně pedagogickou fakultu s obory tělocvik a zeměpis. Proč tělocvik? Protože od jak živa mě to táhne ke sportu a sám jsem velkým sportovcem. Mamka je trenérka a tudíž mi dala pár příležitostí si zkusit odtrénovat ženský mládežnický tým. Proto si myslím, že mám dobré zkušenosti pro budoucí učitelství a zeměpis, protože rád cestuji a chci poznávat nová místa. Bez toho bych se neobešel dneska, takže bych také chtěl pokračovat jako učitel. Takže Šimona znám dlouhou dobu, znám ho konkrétně z volejbalu, je to můj dobrý kamarád a jeho bych popsal tak, že si myslím, že na roli učitele a budoucího pedagoga se hodí skvěle. Jeho vlastnosti, jako jsou trpělivost, práce s dětma, kreativita, určitě jsou vhodný pro učitele. Myslím si, že jako učitel je dost důležitý být kreativní a to Šimon určitě je a dost to projevuje. Zároveň, jelikož má obor tělocvik, tak si myslím, že tím, jak je sportovně nadaný a dělá a zkusil za svůj život spoustu sportů, tak si myslím, že na roli tělocvikáře se hodí. Zároveň umí dobře pracovat s dětma, protože trénuje s mamkou volejbalový tým žen a to je asi tak za mě všechno, co bych o Šimonovi řekl.